Partnerem podcastu je Volt, služba, přes kterou si můžete objednat jídlo, ale třeba taky nákup. Aktuálně probíhá ve vybraných restauracích akce, se kterou získáte třeba až 30% slavy. My máme pro vás soutěž o poukaz na 1000 korun na Volt. Stačí nám napsat komentář po tohle video a my ten, který se nám bude nejvíce líbit, vybereme a kód na 1000 korun vám pošleme. A pokud vás nevybereme, nezoufejte, pořád můžete využít náš běžný promokód u kulatého stolu bez diakritiky a bez mezer a na který získáte 6x50 korun. Dnešním hostem u kulatého stolu je David Kozma, MMA zápasník a jediný český zástupce v turnaji Octagon Game Changer. Ahoj Davide. Ahoj. Čau. Teďka se hodně řeší téma zdraví u MMA zápasníků. Mm -hmm. Porovnává se to s boxem a takhle. A už ty na sobě nějaké zdravotní následky? Protože ty si známe jako zápasník, co hodně ran rozdá, ale taky mm -hmm. dostane v zápasech. Mm -hmm. tak... No tím se jako, asi jako zamišlí spíš, že jako hodně, <laughs> Já se hodně... to nechci říct, já, já se chtěl říct i, že jich hodně rozdáš, ale si známe tím, že hodně vydržíš. Pociťuješ to? Bolí tě někdy hlava mimo jako tréninky? Mm, hlava mi jako nebolí, ale ale po posledním zápase, teda předposledním s tím Kajkem Britem, jsem dostal hodně na hlavu a, a, motoval jsem mi hlava ještě asi měsíc nebo tři týdny třeba po tom, jako potom zápase. Tak, takže to jsem jako pocítěval jako dost, ale byl jsem na dvou, na, dvou, na dvou rezonancích, to jako pořádě to zkontrolovat a nebylo tam nic, jako doktor mi říkal, že, že, to, prostě jako, že to prostě odejde samo a odešlo to naštěstí, takže jako nic vážného, nic vážného nemám. Ale, ale samozřejmě nějaké jako bolavé ruce a takhle, to tam, proto tam prostě je. Už mi není 18, mi 30, takže jako pocitím jako takové ten, prostě, že, už to dělám nějakou dobu. Hmm. Jaké pak máš omezení třeba v tréninku, když je takovýhle zápas, který teda neskončí jako KO, že by se byl jako úplně vyplej, hmm. ale jak dlouho ne, nemůžeš třeba trénovat, spárovat? Záleží jak po jakém zápase, no. jako s, tou, s, tou, s, tí, jako s, tím motáním té hlavy jsem, no. jsem jako trénoval jsem, ale, ale, omezoval jsem třeba nějaké sparingy nebo takhle, no. dal jsem si mě, jako tu pauzu jsem měl třeba, nevím, jako dva, týdny jsem si dal třeba úplný odraz, potom už jsem jako, ještě se mi ta hlava trošku motala, tak jsem, tak jsem už jako normálně trénoval a, a nevím, třeba, třeba po Apolovi jsem byl taky jako hodně rozbitý, hmm. tam, jsem byl, tam jsem byl po operaci očnice, operovali mi i nos, takže ta pauza byla trošku delší, a, takže zá, jako, jako záleží, no je to zápas od zápasu. A je tam nějaký jako striktní omezení, kdyby si dostal káočko, skončil v bezvědomí, že třeba šest měsíců nemůžeš zápasit potom, protože pokud se nepletu, tak v UFC to je takhle jako striktně daný, že určitou mm -hmm. dobu, když se tohle stane, tak ten zápasník nemůže nastoupit do zápasu. No, jako, asi by to tak jako mělo být, ale nevím, jestli se to jako, jako u nás bere úplně jako vážně, protože uh, posledně třeba Matuž Juráček dostal od Lohoreho, dostal káočko a asi dva měsíce potom je, jako měl zápas, takže jako nebere se to asi úplně striktně, on jako, sice byl jako na nějakém vyšetření, mm, řekli, že je v pohodě, takže ho jako do zápasu pustili, jestli to, jestli to vyšetření jako bylo, jako bylo povinné nebo nebylo, to já nevím, ale prostě měl zápas od KOčka, teda jako těch, těch tři měsíce po tom KOčku měl, jako měl ten zápas, takže asi se to jako nějak jako hmm. to nebere. Jak často chodíš takhle jako na ty preventivní prohlídky zdravotní během roku třeba? Kolikrát za rok jdeš na nějakou kontrolu? Nechodím na prohlídky vůbec, jenom když mě něco je. Já jsem... Jo, takže to není žádný jako preventivní. Jako... Já jsem třeba chodil do sportovní třídy a tam jsme chodili každý půl rok prostě na nějaké pravidelné kontroly v rámci toho, aby se jako předešlo nějakým problémům. To, to jako, když jsem byl jako dítě, tak, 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 tak jsem chodil taky jako na nějaké preventivní, ale teďka v tomhle sportě jdu prostě doktorovi, až když mi, až když mě něco bolí. No. Takže hmm. jako na, když mi nic není, tak, nikam tak nejdu, nikam nejdu. A co před zápasem? <laughs> uh, Kontroluje se třeba i nějaký co mě jako napadlo, když jsem viděl třeba tvůj zápas, že se úplně celý od krve, a ať už mm. je ta krev tvoje nebo ta mm. soupeřova, tak že by tam mohlo dojít k nějakému přenosu jako nějakých třeba nemocí, které jdou právě přes krev. Že jo? Tak jestli se chodí třeba před tím zápasem na nějaké jako testování krve, jestli ten člověk není něčím nakažený. Tak na komu musíme určitě jako dodat, musíme dodat testy na HIV, na žloutenku a něco ještě tam myslím je, takže tohle stojí jako ošetřené, aby z toho jako do zápasu nepustí. Takže jako vždycky jdu, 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 jako na testy. A to je jenom před tím zápasem. Jenom před zápasem, myslím, že, hmm. že ty testy můžou být 14, 14 dní staré, myslím, nebo nějak tak to tak je. No. Hmm. A potom zápase pak už se nechodí tím, že tam je ta prevence, jakože, že by si po zápase šel znovu jako na nějaký krevní testy. Jestli, jestli na krevní jste... nechodím, jako když, když dostanu nějaké ty údery nebo takové, tak jdu, jdu na tu rezonanci nebo něco zkontrolovat pořádně, pořádně tu hlavu, ale, ale na testy krevní ne. Hmm. Jak se Martin bavil, jak se, jak se ptal na ty jako trvalé nějaké následky, tak vím, že to tobě se říká, že máš jako problémy s nosem, že jsi to říkal v nějakých předchozích rozhovorech. Co konkrétně tam máš za problém? Když jsi ho měl několikrát zlomený, No už je zlomený asi desetkrát nebo jak dlouho, <laughs> takže já tam mám jednu dírku, mám neprůchozí, mám hmm. průchoz jen tu, je, jako jen tu jednu špatně jsem mi dýchá, jsem závislý, jako jsem závislý na, na nosních kapkách, takže, mm. takže protože když vždycky jak dostanu nějakou ránu do nosu, tak, tak mi tam ta sliznice nějak mi to uspává ten nos, já to vždycky musím prokapávat, prokapávat nosníma kapkama, a, takže jako musím třeba, nevím, pěchleně, to musím v noci, v noci třeba nemůžu jako dýchat, tak to musím zase prokápnout, takže chtěl bych, abych, aby si se jako na to odvyknul, ale, ale, musím prostě trénovat a, a, já v tréninku bych jako neotrénoval, bych pořádný trénink, s panem hmm. nosem, protože ta fíza by odešla ne, jako hnedka, takže pořád kapu kapu stříkám už několik let, a vždycky v mi říkají, lékárně mi říkají maximálně týden, maximálně týden, a já už to beru několik let, takže. Je to, to je zajímavý, ale protože já taky znám jednoho člověka, který je závislý právě na těch, těch jako kapkách, že hmm. jako každý den si to dává, prostě, hmm. jako taky podobu už prostě x let, hmm. a přesně si říkám, že to je možná už i jako, samozřejmě v tvém případě asi ne, protože tam máš nějaký ten úraz, že jo, nějakou, nějakou tu, tu, dysfunkci, mm. ale uh, v tom případě toho člověka, který ho znám já, tak si myslím, že to je vložně už jako jenom psychický, že mu přijde, že jako nemůže dechat, protože reálně jako žádný problém nemá právě třeba. Mm. Ty. Tak si říkám, že to, to, ti pak samo jako může škodit, že jo, protože tady ty věci, když používáš právě, jak ti v lékárně říkají mm. díl než mm. tak ti to může i nějak jako poleptat asi tu sliznici a něco tam jako udělat taky nějak. Jako neprávět. no, poleptat asi ne, ale jako vzniká, za, vzniká za závislost takhle, že když to prostě stříkáš dlouho a dlouho, hmm. tak tam nějak oteče nějaká ta, nějaká ta sliznice a, hmm. a prostě uspe, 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 to ten nos. Takže, takže, v tom, v tom nosení nic není, jen prostě je spuchat ta sliz, jako sliznice, tak, hmm. tak, tak, člověk nemůže dýchat, tak kvůli tomu se to má, má používat jen jako krátce a ne díl, ale, ale, já si vždycky říkám, že se to jako, že zkusím se na to odvyknout a nejde to, a nejde to prostě, no, jako je to, je to jako hrozný. A zkoušel jsi třeba takový ty, co se dělá jako pro malý mimina, jenom jako voda s mořskou solí, jestli to nepomáhá? Protože to si myslím, že jako je míň jako invazivní asi než taky nějaký ty olenty. Zkoušel ty... jsem to samozřejmě, mám, jako má, mám to i doma, ale prostě olin nebo muka na to, to nic jako nenahradí. Takže... Ah, okay. Já jsem si právě říkal, jestli to lidi právě jenom kopat sebo, že vlastně ta voda ti jako udělá dost podobnou službu, ale tak ty si máš. No to pomůže jako třeba při rýmě, nebo takhle, to, to možná jako pomůže ta, jako ta mořská voda, ale ten olin má právě v sobě tě, jako ty, věci, které, kterou tu sliznici nějak stáhnou, tím pádem mi uvolní ten nos. A a nemůžu prostě bez toho být, já musím mít, musím mít na nočním stolku, musím to mít u sebe v kabelce, musím to mít v autě, takže já musím mít vždycky jako tři vždycky do lékárny a vždycky k, kupu tři linty, takže... <laughs> <Dejíte>? <laughs> tam, musím mít nějakou slevu množstevní. No a jde to nějak tady ten nos spravit operativně? Ptal, na to? Ptal jsem se na to, jde to, já jsem myslel právě, že po Apolovi, když mi dělali tu operaci nosu a to a to očnice, tak jsem si myslel, že mi to spraví jako úplně, akorát oni operovali jen, jen ty nové zlomeniny z toho zápasu a ty staré tam nechali, takže to mě trošku zklamalo, a myslel jsem, že mi to dají do pořádku úplně, ale spravit to, to jde, byl jsem na OLO a říkal, že jako, jako že operace by pomohla, ale já jsem pořád v tréninku, mám pořád nějaký zápas, takže operace by mě vyřadila sřední na nějaký, nějaký ten měsíc. Jasně, takže to si nemůže dovolit. Teď si v turnaji máš jeden zápas za druhým. Mm. Je to opravdu pro tebe nebo pro další MMA zápasníky, co tam jsou, ten game changer? Mm, game, changer. game changer. Mluvíš tam o těch penězích, že to je jako no, na čest. To je poměry asi to je ten jako největší game changer, jinak, jako, jinak to je prostě zápas jako každý jiný. Mm, ale jako ta výhra je ten game changer, no, to mi jako, to může člověku jako změnit, změnit jako život a už jako ta, na takové peníze tady jako nejsme zvyklí, nejsme fotbalisti, nejsme hokejisti, takže tyhle peníze, tyhle peníze jsou pro nás jako krásné, jako kdyby se vyhrála celá ta pyramida. Hmm. A vítěz dostane, ono se tam furt říká o milion eur, ale není to hmm. tak, že vítěz by dostal, že o milion eur. ten ne? milion je rozdělený mezi tu šestnáctku a vítěz má 300 30 tisíc euro, což je nějakých 7,5 milionů. I, hmm. i, to, i, to, I to je krásný. To už je pěkný <laughs> na české poměry. A, takhle, ono je to tam samozřejmě odstupňovaný, ale... Kolika násobně jsou ty odměny zajímavější, než ty máš třeba za klasický zápas mimo mimo Game Changer? Ještě jednou, jak to hmm. myslíš? Jakou odměnu ty dostaneš teďka v té pyramidě mm -hmm. Game Changer mm -hmm. o kolik je větší, než tvůj klasický zápas? Co míváš třeba, co jsi měl předtím uh, s Apolem nebo s Britem? Takže to je to zá... jako dvojnásobek. To za první zápas jsme dostali, jako všichni jsme dostali, jako tu nejmenší částku. Takže to dostávám, jako jsem zvyklý, dostávat větší peníze, hmm. dejme tomu dvojnásobně. Jo, takže ten první zápas tak zajímavý ještě nebyl, ale je to. Přesně tak, jako pro někoho, pro někoho, pro někoho, třeba, třeba jo, ale já už jsem dostal jako lepší peníze za zápas a dejme tomu dvojnásobno. Já jsem teďka koukal na kurzy těsně před rozhovorem a ty jsi teďka v pozici favorita na další zápas. Vyhovuje ti to? Nevyhovuje mi to, ale, ale teďka jsem vlastně posledním jsem ne, jako nepřevedl úplně, úplně skvělý výkon a jako všiml jsem si, že lidi mě jako repisují trošku, že jako už se tam objevují objev, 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 nějaké jako komentáře, že už, že už mám prostě to nejlepší za sebou a takhle, takže to mi zase trošku jako dává do, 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 role, do role toho, toho outsidera. A takže role outsidera mi vyhovuje, protože když jsem, pamatuju jak jsem třeba zápasl za polem, tak mě nevěřil nikdo, mě nevěřili hmm. trenéři, já jsem oni třeba říkali, jo, vyhráš to, vyhráš to, já jsem to na nich viděl, prostě viděl jsem to, že mi absolutně nikdo nevěřil. A, a, to mi vyhovovalo strašně, já jsem chtěl překvapit a, a, jako podařilo se. takže role favorita nesedí nikomu, ka, jako každý chce být outsider, a s tím se potom podávají lepší výkony. Zápas s Britem byl pro mnoho fanoušků jeden z nejzajímavějších, co byl v OKTAGONu. S Britem nebo s Apolem? S Britem. Já, Myslím okay. teďka S, no. s Apolem taky, ale mm. S, mm. s Britem taky. A když se takhle zpětně na to podíváš a říkal jsi si, že to mohlo být ukončený dřív, nebo pořád si myslíš, že to bylo ukončené jako ve správnou dobu? Já si myslím, že on to ukončil, ukončil brzo ten rozhodčí ještě. <laughs> Aha, ty bys já, to <laughs> já, si dělám srandu, ukončil to akorát, ale vypadalo to v tom, jako na těch záběrech, to vypadá jako hrozně, že, že mi tam jako, hmm. fakt jako, jako že tam jako, jako dost, ale já jsem od co dobu já jsem nebyl nějak, nějak úplně, úplně mimo, samozřejmě motala se mi hlava už od, už od první rány, rány, co jsem dostal, ale to je jako běžné, byl jsem pořád jako schopen, schopen fungovat a zápasit. Takže já si myslím, že rozhodčí to zastavil úplně akorát přesně v tom. Myslím, že ještě kdyby to ještě nezastavil, tak si myslím, že on by odešel fyzicky ještě dřív než já, protože on, on jako, jako po zápase jsem slyšel, že on nebyl schopen odejít z té po svých. On, on šel jako na kapačky, šel jako, ne, ne, jako hnedka po zápase protože nebyl schopen prostě, prostě fungovat ani jako na tiskovku. Já jsem přišel jako na tiskovku, on tam ho, ho, tam jako přinášel trenéři jako takhle, protože on byl, byl úplně vyří, jako vyřízený, takže možná, že kdyby tam ještě chvilku jsem ho nechal do své hlavy, takže možná by odpadlo fyzicky. <laughs> a, no, protože já, jsem, já, jsem, poslouchal třeba ty komentáře během toho zápasu Ondry, který říkal, že vlastně on nebyl schopný, to je, už neměl ani takovou sílu to jako zakončit, že ty jsi byl prostě mrtvý, on byl mrtvý. Mm -hmm. a tak mě jako zajímá, jestli by tam byla jako šance toho, že kdyby se to neodpískalo právě, kdyby to jako ten, mm -hmm. ten rozhodčí jako neukončil, jestli by tam byla možnost to, že by ty to jako zakončil, že by si v sobě našel tu sílu. Samozřejmě, jasně, jsou to, jako to spekulativní to otázky jako, takové, ale. Už jako nikdo neví, no, ale. Ale jestli, jestli jako prostě ty jsi byl fakt už tak mimo, že jsi byl rád, že se to nakonec jako i ukončilo. No, rád jsem nebyl, samozřejmě, to nejsem, jako to, nejsem, to nejsem, jako nikdy rád, ale mimo jsem byl, ale jako, co by se stalo, jako, to nikdo jako neví. No, jestli on by odešel fyzicky nebo neodešel, fakt jako nevím. Prostě, prostě prohrál, jsem zápas a ukončil to, jako, ukončil to rozhodčí správně, protože jako, jako motal jsem mi hlava, potom fakt, jako, říkám tři týdny, takže mohla, mu jako mohl jsem to jít, jako razu třeba, kdyby to ještě pokračovalo, takže, takže tak. Mně to právě přišlo jako nezvyklý, jak dlouho to trvalo i na dnešní dobu, když to porovnám třeba z UFC, kde se dojíš zápasy taky titulový, kde Adesanya, že jo, tam to bylo ukončené, ještě byl normálně ve stoje, ani nespadl na zem a už, už vlastně to rozhodčí hmm. ukončil. Hmm. Hrálo tam nějakou roli to, že se znáte s rozočím, že on vlastně ví, že ty vydržíš víc, tak to nechal díl, nebo i to, že vlastně ty jsi šampion, tak ti dal jako víc šancí? Ne, to vůbec nehraje tady to jako roli, on tam, on tam jde, on tam, i když se jako známe takhle jako osobně, ale on tam jde, on tam jde prostě píská dva, dva prostě kluky a je mu úplně jako jedno, kdo je kdo, je a jsme si to teda jako myslím, takže to, já, to, že já mu třeba před zápasem řeknu, ukončí to, ukončí to později, tak to já bych jako řekl každému jako každému rozločímu. a, čekáš jim to? Jako říkám to každému, ať <laughs> <je>. <laughs> to musím, ale jako to, že se známe, jako, jako slyšel jsem jako nějaké komentáře na internetu, jsem četl, že, že, jako četl, že, že, se jako známe, že já jsem rozhodčímu řekl, že tam jako neskáče, a že mě jako nadržoval a takhle. Není to jako pravda, on tam prostě jde pískat, jako, prostě jako jako, zá, zápas, ale mu jedno, kdo na které straně stojí, takže... Je, je, takhle běžný, že jako zápasníci říkají něco těm, tím na začátku, jako právě nějakou jako taktiku, jako třeba ty ukončit to jako později? Mm, to, něko, to, to, ani nevím. Jestli si to jako viděl, že třeba někdy jako tvůj uh, jako soupeř prostě to, jako říkal třeba něco jako tomu, tomu mm, to nevím, protože my máme jako vždycky po naučení pravidlech, jsou disky jako soukromé, tak protože, takže, takže Takže to třeba... není při nástupu do ringu pak. Ne, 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 Takže on, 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 přijde, jako, a nevím, třeba tři hodiny před zápasem, za mnou přijde jako na pokoj, tam mu jako řekne, co a jak, co a jak. A tam si mu to říkal, právě. A tam, tam jsem mu to tak? jako řekl, že jo. Hmm. A to říkám vždycky každému rozhodčímu, hmm. to jako není tak, že jako, s, jako s oborníkem, že, že, se jako známe, takže mu řeknu tohle a tohle. Jako. Já, <laughs> jsem si to představoval, že to je tak, že nastoupíte jako do oktagonu a že mu to tam jako říkáš až pak těsně při tom, při tom než začne jako ten zápas. Tak ne, tak, že mu to tam pošeptáš do ucha. Po <laughs> naučení jako je vždycky jako, jako, soukromé vědě, Jako většinou to bývalo takhle, že se udělal jako kruh zápasníků, že všichni zápasníci a trenéři se, se, sešli a tam, tam bylo to po naučení, ale teďka to je takhle, že ten rozhodčí, který, který píská ten můj zápas, tak přijde na pokoj, tam mi řekne, co a jak. Já stejně jako vím, jako, co, co se bude dít, takže je to jen taková formalita. On prostě přijde, přijde a, ře, a řekne... Mm, Prostě chci obranu, když, tě, když tě jako někdo mlátí do hlavy hodně, tak prostě chci vidět obranu. Když tam, když se nebudeš bránit, tak to prostě ukončím. A, hmm. Takže hmm. jako řeknu tyhle věci, které já prostě vím. Takže. Jasně. A stejně i při tom samotném zápase, že tam ta komunikace probíhá když často jako ten rozhodčí se ptá, mm -hmm. zvedni ruku, že si v pohodě, když mm -hmm. je tam nějaký škrcení a on tam přesně, třeba tak nemusí on, jako on, dobře vidět. On třeba jako, on třeba neví, jestli já třeba spím nebo takhle, tak Právě. on tak on musí jako. Musíš aspoň zvednout palec a Nebo on třeba zkusí jako ruku to, jestli třeba jestli ta ruka spadne jestli spadne nebo nespadne, takže... Setkal ses někdy jako s negativní reakcí třeba toho, toho když si mu takhle právě třeba na tom pokoji něco řekl, že by jako Měl třeba výtky k tomu, že mu jako nemáš co jako do toho kecat? Nebo... Ne, já to, já to, já to, já to, já to, jako říkám jako s humorem, já mu řeknu, jako mi tam klidně jako zabít, za hlavně tam, jako, jako, hlavně tam do jako, toho jako neskákej, takže já to, já mu to jako neříkám jako příkaz, já mu to beru jako, Jasně. prostě jako srandy. Že mu říkáš, ne, ne nepleť mi tam, tam v tom, <laughs> já, já udělám svoji práci a ty <laughs> si, ty <laughs> si <ty laughs> <jsi tady svůj. laughs> Přesně tak. <laughs> uh, co za konkrétní jako doplňky stravy? Protože já jsem viděl nějaké tvoje vlogy, kde ukazuješ všechno, co si dáváš třeba k snídaní nebo během za doplňky stravy, nějaké suplementy. Ale co konkrétně si bereš před tím zápasem? Když vložně tam jdeš jako do toho ringu, tak 20 minut předtím si bereš nějak jako nebo co, co, konkrétně můžeš, co nemůžeš vlastně? Já nakopávače nepoužívám vůbec, ani, ani v tréninku. Protože vždycky z toho svědí hlava, tohle, já to, já to nesnáším tady, tohle. To tak ona si... začne svědět, když nic neděláš. Aspoň já to tak mám, že když jako se hejbu, tak ne, ale jakmile přestanu se hýbat, tak ti to jako nutí vlastně něco aha, dělat. Aha, tak to je možné, to jako mě vždycky svědí jako hodně, takže já to jako, jako nesnáším, ale teďka se vyrábí právě jako můj nakopávač, který tam má, který, který jako nemá svědět, jako to, hmm. který nemá to svědění, možná, možná jako troška tam toho, toho, bude, myslím, že se to jmenuje, jak se to jmenuje vůbec stalo. Látka. Uh, já vím, že jsou to tak jako nějaký enočka a takhle, že jo, ale nevím, jak konkrétně záleží, jako jaká firma. Úplně no? mi to vypadlo, jako ta, látka, mm. směruje, ale to tam jako bude úplně minimální množství, takže teďka se vyrábí mě na míru, takže já mám rád kofein, já mám rád prostě, když se to jako trošku jako nakopne, ale mm. není tam to sidění, takže... Takže s těch jsem pracujeme teďka na tom na nakopávači moje. No a co teda konkrétně bereš, když, když nemáš rád si, jako obecně ty nakopávače? Já si dám kafe a to mi stačí. Takže kafe si dáš před zápasem. Žádný jako <sík> si dám, za cukr, že bys hroznový cukr nebo něco, aby si měl jako energie, nic takového. Možná si tam jako přidosíš se, jako už divnu, tam je vždycky nám jako do šaten, nám, nám jako nosí jabka, banány, ovoce, a takže asi už divnu třeba hroznové víno, nebo takhle třeba hodinu nebo půl hodiny před zápasem, ale že bych jako měl nějakou věc, kterou si to jako dávám, tak to nemám. No, asi tam kafíčko a to mi, mi jako stačí. A předpokládám, že teda do, do, ringu pak nejdeš na, na jezeny. Do ringu jdu jako hladovej spíš, uh -huh. vyhovuje mi to více. Ne jako jako dám si poslední jídlo oběd takže potom měl třeba nějakou proteinovku, nebo to, tam musí už kousek toho ovoce, ale jako s plným žaludkem by se jako zápasy v moc nedalo. No. Já si to i představu, no, že to by <laughs> asi nebo by si zdal guláš ze, ze šestí. po zápase, vždycky se těším do a až na dám, po zápase, to je moje taková... Máš jako... to, že se potom takhle zprasíš? Jo, jako vždycky, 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 vždycky to. Jo, jo. <laughs> <laughs> Jak na to tělo, tělo reaguje? E, jako už, už je na to navyklý. Ne, já, přes, jako, tak jak to, jako, někdy potom, že třeba... Takové... Tak, tak, to, jako se jako, úplně jako nepřežeru, Já si prostě dopřeju, nájím, jako najím se pořádně, a, jako, že bych se úplně jako pozrát, co z toho, to, to ne. Hmm. Ale jako ten týden, jako ten týden vždycky po zápase, po té, po té kruté jako dietě, tak to jako házím do sebe jako páté přes deváté, si dám třeba svíčkovou, zajím to ovocníma a pak čipsy si dám a takhle, takže to, jako ten týden po zápase si užívám jako hodně v tomhle. Tom. Už několik let se řeší u OKTAGONu téma nějakých jako antidopingových testů, tam se pořád nic nezměnilo, co já vím, tak situace je stejná. Ty si v jednom rozvoru řekl, že kdyby ty antidopingové testy byly, tak většina zápasníků z té karty odpadne, že prostě by jako ne, neprošly. Jaká, ten rozvor už je pár, pár let starý, jaká je situace podle tebe teď? Je to pořád jako, že většina lidí by neprošla téma testama, nebo se to zmenšilo třeba na polovinu? Jak To já hmm, tak jako ne, jako nevím jako, jak, jak by to bylo, ale myslím si, že jako hodně jako, že, že, že jako hodně zápasníků prostě bere bere zaka, jako zakázané lá, látky. Hmm, a, a kolik by, jako procent by to bylo, to to nevím, no ale jako je, je to hodně. Jako. Co to je třeba za látku? Jsou to látky, co jsou jako zakázané v UFC, že by úsada ty zápasníky jako nepustila, co to třeba je nějaký jako příklad. Co ty bereš jako? mm, já nic neberu. Ne, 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 co ty bereš za ty zakázané? Já vím, že ty si říkal, že nic nebereš. tak jsou je tady jako třeba růstový hormon, jsou mm. testosteron, jsou nějaké anabolické steroidy, já se tomu jako nevyznám, ale, ale nevím, třeba oxandrolon, klembuteron, je třeba zase, to jsem slyšel, že jako na zhazování se bere nějaké stána zolol a tyhle, věci, hmm. boldenon a tyhle, hmm. jsou prostě jako steroidy, steroidy. Okay. Člověk, z toho, člověk, z toho, sílí, člověk z toho tuhne a jako na většině to jde jako poznat, že, jako ne, že jako nejsou čistí a že něco berou. Poznáš to takhle, když proti tobě někdo nastoupí, že jako víš, že je prostě nasypaný? Já si myslím, že jako u většiny to poznám. Hmm. A co může, být, co může být třeba ten spouštěč, který na základě, který to poznáš, jakože nějaký jako enormní vyrýsovanost nebo velký svaly, a nebo třeba i na tom chování? Na chování si myslím, že ani jako ne, nebo možná, možná taky, ale, ale je to prostě na vidět, že je prostě jako vysekané úplně jako brutálně žíly všude a takhle, takže já, já, jako to já, si myslím, že já to poznám, když někdo prostě jako bere hodně, když bere hodně tyhle jako steroidy a takhle látky. A to je zajímavé, že někdy se právě říká, že ten člověk je jako extrémně vyrýsovaný a pak vím, že podobné spekulace bylo u jiných zápasníků, kde měl zase takový jako povistý prsa a tam se taky říkalo, že to je jako na základě toho, že bere nějaký doping. Slyšel jsi to o tom? To, to si myslím, u, u, u Adesani, se, se tam myslím, že přes přesně tak, tam to bylo. Mm, jako je to možné, já fakt jako nevím, jaké jsou, jako, jak, jaké jsou jako úplně přesně, přesně ty, ty, ale... No ty si říkal, že třeba jedno z toho je, že ten člověk je jako opálený nějak. A to jsem si vždycky říkal, ale to je někdo, kdo přijel z dovolený nebo ze solárka už na, na jednou na něj je jako nějak jinak opálený, nebo jak jsi to myslel? My no, takový jako více jako takový jako nepřirozeně opálený. No. Kdo oranžová? No a takový mm. oranžová, říká se tomu peptidy, myslím, že to jsou, jo. a taky to jako není úplně jako, jako legální, Já ani nevím, co to vlastně dělá tady ta, jako yes. tady ta látka, ale vím, že člověk je z toho jako více opalený a není to úplně přírozené. Možná to je ten efekt, nevím, že jsi opálený. vypadá. <laughs> no, možná, možná jo, no to... Ne, enjoy, to a k tomu ještě jako, jako pořádně <laughs> na, jako nařách, lej, takže. No ty, ty, jsi říkal, že nic nebereš, ale samozřejmě, když se člověk v tom pohybuje, tak se k tobě ty látky nějak dostanou minimálně tak, že tě někdo nabídne, nebo ví, mm. že jako se to tam jako v té mm. komunitě že to Někdo bere tím, hmm. jak si říkal, že dost lidí to tam bere. Teď byla kauza, která se docela řešila, spojená s Gáborem, že tam mělo mělo hmm. uh, docházet uh, k domluvení zápasu předem, že přišlo hodně sázek na to, že to Gábor prostě ukončí ve druhém kole, že to nebude v prvním kole, jak spousta lidí třeba uh, předpokládá podle, podle zkušeností těch zápasníků, ale že to bude přesně v tom druhém. Zažil jsi ty někdy, že tě chtěl někdo takhle jako ovlivnit, že za tebou přišel a že tam byla, hele, pojďme se domluvit? neukončíš ho v prvním nebo ve druhém, nebo prostě takhle to bude. Mm, toho se mi jako nikdy, jako nikdy nestalo, ale, ale, ale pamatuju si, že kámoš mi jako když si volal, jestli nechci pustit zápas, že, hmm. že si jako rozdělíme peníze, takže, <laughs> <laughs> takže jsem mu řekl, že jako to, že to jako to určitě ne, ale, ale, jestli to myslel ze srandy nebo ne, takže tak to, to jako nevím, ale bylo to už dávno, je to třeba nevím, 8 let zpátky, jdeme tomu. Hmm. Uh, to zkusil, kdybych, no. kdybych to chtěl jako udělat, tak, bych, bych mu to určitě neříkal, že to, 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 bych si jako sadil, sadil bych si já a určitě no, bych, okay. jako, bych si jako s někým nedělil. Takže. <laughs> já, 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 si říkám, u toho Gábora, já nevím, jestli si ten zápas viděl, nebo si se viděl, viděl jsem to, Co si o tom myslíš? Já nemůžu jako nic to. Já. <laughs> já, fakt jako, nevím, nevím, o tom nic. Jako mi to první kolo mi přišlo, prostě, že, že se ani domů nechtělo. Ale jestli to bylo domluvené, nebo fakt se jim nechtělo a, a nevěděli, jako, co, co, udělat a, chystali si jako nějakou taktiku, to nevím a, nemůže jako nikoho soudit, když jako, když jako nevím, ať to, vyšetří policie. No. Hmm. Tam, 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 to hodně řešila, že ta sázková kancelář, když jim prostě najednou těsně před zápasem přijde hodně sázek hmm. na přímo takové ukončení ve druhém kole, tak hmm. je to prostě, prostě podezřelý. No tam... podezřelý to určitě, je, jako hmm. no a ještě když, když, když to pro jako probíhalo, tak to, jak to probíhalo, jako doufám, že jako doufám, že z toho vyjde jako, jako, jako že z toho vyjde dobře, že tam nic hmm. nebylo a že, že to prostě vám. A řeší se to jako s policií? Jo, já jo? myslím, že se to právě jo? řeší. No. Hmm. Uh, zažil si ty někdy, že by tvůj soupeř používal takové ty věci? co se někdy dějou, ale vlastně dít by se neměli, typu, že šel na vážení, normálně by nenavážel, ale prostě jaký to lehký opřední o ten ručník, jak si tam trošku pomůže, nebo si viděl, nebo ti přišlo, že je něčím namazaný, aby si ho tam nemohl utáhnout. Zažil si někdy něco takovýho? takového? Mm, teďka se to jako hodně kontroluje tady, tohle, takže to, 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 to jsem ještě jako nezažil. Mm. ale dříve dřív se to dělo. Žeho, jsou záběry i z UFC, kde se takhle prostě ten zápasník opře o ten ručník trošku mm. a pomůže si, teď se tomu zpětně <laughs> smějou, že jo, v rozhovorech. Nebo tam má třeba toho Petra Macháčka, že tam má třeba kotalík k tomu tam strčí takhle palec pod tu váhu, to se neviděl i v To výzvě. jsem neviděl. Ne, <laughs> ne, ne to jsem neviděl. To v Octagon víc. To to... od palec, jo? No, no, no. Kotalík, Kota měl jako strašné pro, jako, jako strašně pro, problémy s váhou. Teďka nenavážel, že jo? Teďka nenavážel asi opět, nebo no. tohle, takže předtím taky neměl mm. jako tu váhu, jako hotovou, chybilo mu pár gramů, byl fakt jako vyždímaný a, a Petr Macháček si tam právě jako za něho postavil a, a, a takhle tam byl jako palec, palec fakt jako neviděl. ale, <tějí> ale ostatní, si toho všimli, takže jako vznikla z toho jako strašná jako kauza, on se ještě omlouval Petr Macháček, že prostě to byl zkrát a že prostě tomu člověku chtěl pomoct, tomu kotalíkovi, protože, byl tak vyždímaný, tak, tak, tak vysušený, jako skoro mrtvej, že prostě mu to se, jako, srdce mu nedalo, jako, nedalo a prostě mu pomohl tím palcem. No. Ještě, mm. Jako vznikla z toho hláška, ten páček tam bol, jo. protože, <laughs> <laughs> protože no. to řekl právě jako ten Slovák, ten soupeř tam, tam jako řekl, ten páček tam bol. A <laughs> jo, no, tak to, to je přes opak, opak. nevím, jestli si viděl teďka to promo, co dělal Oktagon na zápas Patrika Kinsa s Karosem Vémlou. Jak Mikýř tam šlápne na tu to, váhu, jak, aby to Karos nedal. No, to, no tak to řekl právě kvůli tomuhle. Jo, asi. jo. Asi, asi jo. No a uh, jak se to pak řešilo? Pak on teda nenavážel, když to jako dělali znova? Nebo, nebo, byl, nebo byl nějaký z toho jako větší postih? Mm, to už mě nepamatu tady no. to. To už mě nepamatu nevím, fakt nevím. A to s tím krémem nebo olejem, když se někdo jako namaže a jde do zápasu takhle, aby byl jako klusčí? To jsi zažil? No, jako, jestli, jsem to zažil to, jestli, jako, jestli, jestli jsem to zažil, to nevím, ale vím, že jako hodně lidí si třeba kotníky si jako má, že tu vazelínou, aby když jsou třeba v páce na nohu, aby to jako lépe vyklouzlo, ale teďka se to jako fakt jako kontroluje a, a nemá šanci člověk jako moc jako do té klatce, jako, tak, jako vejít. No. To, proto, jako, máš hned jako, před ringem a, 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 jako před tím vazelinu, jako použít nemůžeš vůbec. No. kontroluje. A... Hmm. Teoreticky mě teď napadá, pokud by existovala nějaká látka, která se s tebe bude potit jako v průběhu. Hmm. V průběhu toho bude nějaká jako to, to, víc to to než třeba hmm. po, tak… To je... nevím, jestli něco takového existuje. Jo, nevím. taky nevím, teď mě to jen jako napadlo, že pravděpodobně, kdyby to existovalo, tak už to někdo jako vymyslí, no, asi, se <laughs> jim to bude víc hodit do krámu. Mě vždycky zajímalo, takhle jako, jak vrcholoví sportovci řeší vyloženě takovéto klasický nachlazení, co mají prostě běžní lidi. Že když třeba Budeš dva dny před zápasem mít horečku, nebo ten den před zápasem budeš mít horečku. Jestli jako nastoupíš, i přesto, mm -hmm. že prostě máš horečku a víš, že tvůj výkon bude nějak snížený. A jak se to vlastně jako hlídá? Jestli sám sebe hlídáš během té během přípravy do zápasu, že vloženě jako seš někdy jako schovaný třeba přes zimu, když to je, aby si prostě se nikde nenastyt a takhle. Protože si neumím představit, že člověk, který se připravuje celý život na olympiádu nebo na nějaký zápas, že, jo, že pak prostě jako já třeba bude často nemocný, že prostě tam mm -hmm. nevím, přijde s chřipkou nebo něco takového a pak jako podá jenom 30% výkon. Někteří zápasníci, asi no, jsou, jako jsou, zápasníci, co jsou často nemocní, třeba, třeba Matuš Vráček řekl jako příklad, ten je, jako nemocný pořád, mm. takže já mám to štěstí, že já jsem byl naposled jako nemocný na základce možná, takže, hmm. takže já, já, mám to štěstí, prostě, že nemocnej nejsem, takže já tohle toho jako neřeším, ale vím, že jako někteří zápasníci jako cho, chodí jako po nemoci do zápasu, potom to třeba nemůžou udýchat, stěžují si na to, že prostě ztratili fyzu v tom zápase, takže je možná jako někdy le, lepší to zrušit, ale je to tě, jako těžké, no, když máš náročnou přípravu tři měsíce třeba a potom to zrušit kvůli, kvůli chřipky, to se ti úplně jako nechce, no, tak, to, tak tam jdeš a riskneš to a někdy to prostě vyjde, někdy ne. No. Právě, já si říkám, jako, že občas ty nemoci, že ty chapské rýmičky jsou takové, že ti to skolí a prostě nemůžeš vlastně jako dělat nic jiného, než jenom ležet. Hmm. Jako, bolí tě hlava, prostě nemáš chuť jídlu, bolí tě klouby, páteř, všechno, prostě klasicky nějaký příznaky chřipky. A neumím si představit, že bych jako měl se postavit do, proti nějakému soupeře něco dělat. Člověk ani skoro jako nejí, že jo. Bych asi jako záleží, jak moc ta chřipka nebo jako ta asi nemoc jo. jako vážná, no? jestli to je jako, jako ta míčka, tak, tak, s tím se asi jako do zápasu prostě jde. Ale jestli jako nemůžeš stát Když v míš, a máš, 40 jako tak s tím asi do zápasu prostě jako nemůžeš, že musíš hmm. musí to jako odmávat. No? No, bohužel. Tak máš štěstí, že jako na tohle na to netrpíš, no? Jsem rád, že jako to jako tak jako ší, jsem jako na poslední, jako na základce, takže já nevím, já jsem ani korunu jsem neměl. Mm. Já jsem, já jsem ní, jako vůbec očkovaný nejsem, takže mm. ne, jako vůbec jako to neřeším mm. To mě nějaký zajímá, jako jasně, jestli se, jestli se tohle řešilo v rámci zápasu, nebo jestli třeba ten důvod, proč ty třeba nejsi očkovaný, předpokládám, že to bylo jako na COVID. Že jo? Mm. Uh, mm. jestli třeba si se bál, že by to mohlo ovlivnit nějak tvoje výkony. Mm, tak jako, říkal jsem si, že se nepůjdu jako očkovat, protože, protože to nepotřebuji. Já se ty nemoci se nebojím, já jsem co jako... Jako, jako slyšel jsem, že jako lidi jako někteří jako, jako umírali tak a takhle, ale lidi kolem mě vždycky, jak měli korunu, tak ztrátili, ztrátili čich a to bylo všechno, vlastně, co jim bylo, tak já jsem si říkal, zbytečně se budu jako očkovat, když, když, to vlastně jako nic nedělá, ale když jako nic proti tomu nemám, když se někdo mm. nechal očkovat, nebo je to, je to, to každá volba, akorát by to nebylo jako, jeden jako nutit a to jsem jako nelíbilo, já jsem si říkal, že, jako, že mm. se nenechám očkovat. No. Spíš, takže jako ten, ten, faktor toho, že by si se bál třeba, že to může ovlivnit nějak tvůj jako fyzický výkon, ten tam v tom nebyl. Ne, ne, ne. To. Hmm. Jako, jako, jako neviděl jsem, co v, tom, co, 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 v té vakcíně je, ale tak jako jsem očkovaný proti, jako když jsem očkovaný jako proti klíšťatům, proti jako chřípkám, a, nevím, a takhle, takže kdyby nás chtěli jako, jak nějaké ty konspirační teorie, že nám tam jako dali nějaké čipy, tak by to udělali už dávno, že, ale, <laughs> tak jako na to jsem jako nevěřil, akorát jsem prostě, vlastně, jako říkal jsem si, že, že, že to prostě jako nepotřebuju, tak jsem, tak jsem se nenechal očkovat, ale jako žádné tyhle jako konspirační teorie, že byl Gates nás bude sledovat, a to, tak na to jsem jako nevěřil. A myslím, že oni ty čipy nepotřebují, že? protože my každý nosíme v kapse tohle a myslím no právě. si, že to dokážeme přesoslovat mnohem líp, než asi, přes cokoliv jiný. Já si taky myslím. Kromě tvého zápasu bude na dalším turnaji jako hlavní zápas Karos Vémola s Patrikem Kinclem. Mm -hmm. Komu budeš fandit, to je asi jasný ale jak ty vidíš, že to dopadne? Jak vidíš ukončení třeba toho zápasu? No fakt nevím, jako vidím to fakt jako 50 na 50 hmm. a proto se na ten zápas těším. Jako, asi jsem se jako nikdy netěšil na žádný zápas na české scéně víc než na tenhle zápas, možná jako, možná jako, jako celosvětově. Takže hmm. jsem, jsem, na to jako fakt zvědavý, protože oni už spolu zápasili. Patrik Kincel tehdy byl, přešel ze, ze, jako ze 7. jako 7 do 8 4, byl na, byl na tu váhu ještě, byl na tu váhu ještě lehký, takže tam Carlos ho dochá, jako dokázal ho házet ty tři kola, že jo? takže prostě ten ty tři kola ještě jako, jako zvládl, ale teďka chci vidět, jak si poradí s pětikovým zápasem, protože co si už se jako vyžral, jako, jako pořádnej, už se nedá tak lehce hodit jako, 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 tehdy, posunul se strašně jako technicky jako ve, ve, všech směrech, takže jsem zvědavý, jak to prostě bude probíhat. No, já strašně chci, aby ten zápas byl, aby, aby se už nikdo nezranil. A zajímá mě prostě, jak to bude. No. A komu fandím, trénu, jako trenu s Patrikem, hmm. takže, takže Patrikovi fandím. No. Vy jste kamarádi, šel by si do zápasu s ním? Hmm jako nerád, strašně bych jako nerád, ale kdyby, kdyby, jsme proti sobě museli jít, tak by jsme proti sobě asi, asi šli. No. Jako mě už, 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 už jsme se, už jsme se o tom jako bavili jako na tréninku, že když prostě nebude jako jiná možnost, tak o to prostě půjdeme. Je to, je, jako je to sport, ale já radši zápasím z, jako s lidmi, které, které, neznám nebo které třeba nemám rád, než, než prostě s kámošem. Že jo. Takže my jsme s Fatrikem říkat týdně jako spolu trénujeme zhruba a jsme spolu pořád, takže fakt bych jako nerád jako bych s ním zapasil, ale kdyby, kdyby to bylo nezbytné, tak bychom do toho šli. Mně přijde, že pro tebe vlastně ty zápasy ani jako nebyvají moc osobní, že dokážeš i si říct, když je tam nějaký ten trash talk, tak skončí zápas a vlastně už na to nemyslíš, bereš to jako součást té hry. Mm -hmm. Bylo to někdy pro tebe vyloženě osobní, nebo je někdo na český scéně, kdo tě vyloženě jako štve tím, jak se chová, že kdyby si s ním šel do zápasu, tak by si, si říkal, ale tebe opravdu rád nemám? Mm, byl bych to pořád jako sport. No. Pamatuju si akorát, že jsem strašně neměl rád Piráta Krištofiče, protože jsem ho znal mm. jsem ho z té výzvy a takhle, a byl mi strašně jako nesympatický a právě že od, té, od toho našeho zápasu, posled, jako, co jsme spolu měli, tak, tak ho mám rád, fandím jako, fandímu vždycky, když jako zápasy, takže, takže od té, doby, od, té doby, je to prostě v pohodě, jako, takže, Předtím jsem mu prostě neměl rád, ale ten zápas, ten zápas to spravil a, a, a Fandí a už ho mám rád. Bylo to někdy, že jste si potom s tím superem zašli na pivo, cel probrat ten zápas? Je to tak, Protože vždycky je nějaký talk, pak je ten zápas, končí mm -hmm. v kleci objímání, navzájem jako gratulace, mm -hmm. respekt vyjádřený. Jestli to pak je i, že se z vás přesně stanou jako kamarádi a zajdete si společně jako posedět a probrat třeba ten zápas. Hmm, to možná bylo si třeba s Číňanem v si pamatuju, jak jsme spolu zápasili, tak, tak vím, že jsme jako i, na, na afterparty potom spolu jako, jako šli, jsme tam spolu a takhle, takže to jsme byli jako, jako kámoši potom a vyříkali jsme si jako všechno a takhle. A od té doby si myslím, nevpamatuju si, jako nevybavím si, že bych jako s, někým, s někým šel jako potom ještě na pivo. Jsou to, jako, jsou to většinou jako zahraniční zápasníci, já nevím anglicky moc, takže, takže bych si ani s jo. tím nemohl říct. Já tady mám jedno téma, který bych rád probral víc do podrobna a to je a, nějaká případná změna v MMA pravidlech, protože teďka nedávno měl Joe Rogan ve svém podcastu Jorge Masvidala a tam probírali současné pravidla v MMA, co jsou a jak jsou nastaveny, jestli víc vyhovují postojářům nebo zemařům. Mm -hmm. Jak to vidíš ty? No, poslední dobou to jako vyhovuje více postojářům, že, protože ty takedowny už se jako nebodujou, tak jak se, když si, tak jak se bodovali, teďka je, teďka je, důležitá jako ta, ta damage a, a, ten postoj se prostě, se prostě teďka je prostě jako dominantnější ten postoj poslední, poslední roky. A povolil by si ty nějaké techniky, protože oni to tam přesně řešili, jakože Masvidal je spíš postojář hmm. a říkal, jakože jako, že nějaké ty věci mu tam přijdou proč jsou vlastně zakázaný. Typu kolena, že jo? když je, když je ten soupeř, když se dotýká jako země mm -hmm. i rukama, jak jsou zakázaný. Pak mm -hmm. jsou určitý typ loktů, že jo? Té to je 12, 12, 6, to je, to zakázaný. To se zhora se nesmí jako mátit loktem, no. Povolil by si tyhle ty techniky? Tak ten loket 12, 6 bych asi klidně povolil, protože to mi přijde jako úplně jako jedno, jestli, jako jestli dáš člověku tohle, nebo, nebo dáš loket takhle mm. jako 12, 6, takže to bych klidně jako povolil. A co bych ještě povolil. Co ty kolena, třeba, když ten soupeř má obě ruce, nebo stačí jedna ruka, já teď nevím, jak to je. je pravidlo tři bodů. Takže, jo, když takže má, když stačí když má, když dvě nohy, jedna ruka jo, jo. a už, už nemůže. Ale musíš mít na té ruce jako na ruce váhu. Když nemáš váhu na té ruce, to hmm. už jako taky změnili. Že když máš hlavně váhu na těch nohou a tu ruku se jako vlastně předržuješ, aby jsi to koleno, hmm. tak to už neplatí. To už koleno dát, dát můžeš. Hmm. Ale, ale když máš tu váhu, vlastně celou váhu na té, jako na té ruce, tak už čokoladu nemůžeš. Takže... To tak je docela těžký pro rozočí, to vlastně nějaké určitě. Jako byla tam váha, nebyla tam je, váha. Jako je, to těžký, jako těžký strašně, proto jako spousta těch chyb se jako stá, jako, jako děje v těch zápasech, že rozočí prostě jako nemůže stíhat, stíhat, a, vidět, všechno. Hmm. A, a, do jaké míry ty, ty, dokážeš během toho zápasu, který je prostě vyhrocený, že ten adrenalin tam jako vlastně myslet na to, já tohle vlastně jako nemůžu. Že jako, nebo i ty jako si všímat toho, jestli má na tu váhu na ty ruce, jestli mu to koleno jako můžeš dát nebo nemůžeš dát. No, snažím, jako snažím se to jako, jako vidět. No, už jsme jako na ty pravidla jako zvyklí, takže já vím, že prostě jako nemůžu dát 12 6, to už mám prostě jako zajetý. A kdyby to změnili, tak bych se na tom musel jako zase nějakou dobu trošku přiorientovávat. Mm -hmm. ale, ale, když prostě vidím v tom zápase, že má, že má váhu jako hlavně na těch nohách, tak tam to koleno prostě, prostě zkusím dát. A jestli jako záleží, jak to vidím, no. Hmm. A jsou ty pravidla takhle úplně totožní mezi těmi různými organizacemi jako UFC, Octagon a další? Ty jsi byl v Rusku, že jo? A tam, jako tam jsou nějaké jako vložně rozdíly v tom, že třeba kdyby kdyby si přešel do UFC, takže by pro prostě byla pro tebe jako těžší se třeba adaptovat, protože ty pravidla jsou tam jako striktnější nebo. Myslím, že ty pravidla jsou jako všude jako podobné. Hmm. Um, myslím, že jako v, v, v UFC se myslím, že může kopat na hlavu, nebo, nebo, nebo v Rizinu, v Rizinu se vlastně jsou i kopačky na zemi jako na hlavu. Hmm. Takže to je asi jako jediná jako, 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 jako velká velká změna oproti jako tady tady těm pravidlům. Hmm. A jak je to teďka v oktagonu ty apkyky? to se normálně jako může, když jeden soupeř je na zemi, toho druhého třeba dobraty. se můžou, protože to se může. Jo, protože ten soupeř vlastně stojí stojí na nohou, jo. takže kopat na hlavu, Jasně, když soupeř normálně. stojí, tak, tak to hmm. můžeš. A pozoruješ takhle za tu dobu, co se tomu věnuješ, nějaký vývoj v těch pravidlech, nějaký zásadní, třeba co, co pro tebe bylo, um, nějak zásadní právě jako v rámci MMA pravidel. Třeba to pravidlo těch tři bodů, že to je myslím, že jako úplně, úplně nově, to je třeba, nevím, pár let, dva, hmm. dva tři roky možná, že vždycky jako stačilo, stačilo, když jsem se jako jen, jako jenom dotýkal tou rukou země, tak už člověk nemohu jako zaútočit. A teďka to je vlastně s tou váhou, že já musím mít i tu váhu na té ruce. Takže to je asi takové, ta, to si vybavu si jako, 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 jako tu změnu asi hmm. jenom. Zmínil jsem UFC. Byl ty si někdy blízko tomu, už bylo třeba nějakým jednání mezi tvým manažerem a nějakým agentem z UFC, že by si přešel? Na jako už mě oslovovali, oslovovali mě... Oslovovali oni přímo tebe z UFC? Ne, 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 oslovovali jako nějaký, nějaký, jako nějaký prostředník, co, co, jako říkal, že mi tam může, může jako dostat. Hmm, takže, takže jako nějaká komunikace tam byla, byla tam, byla tam komunikace, když bylo UFC, UFC v Praze, hmm. tak, tak, tam byla nějaká jako, možnost se dostat. Jako vyloženě, že bys se dostal plno, uh, plnohodnotně do té organizace, anebo v rámci jako hostování tady, třeba v rámci jednoho toho jednoho zápasu, jako nějaký, nějaký jako hosting? To už nevím, to už si nepamatuju, ale měl jsem mít zápas s, pra, s co hmm. tady porazil, vlastně on tady prohrál, porazil ho na, na, na Ordiev, takový Rakušan. A, tak já jsem měl vymyslet toho na vlastně s tím Prazerem jsem si měl, si měl, si měl, si měl zapasit. A, a potom nějak, nějak to nebo jsem to prostě jako, nějak, nějak jsem to prostě ten zápas nevzal, nebo co. A ještě nedávno, taky asi rok, rok nebo rok a půl zpátky jsme taky řešili s UFCčkem, ale taky to, taky to jako se to jako někde mezi manažerama. A tak Nevíš, na čem konkrétně to se ne, Nevím, nevím, nevím. Jako třeba mě osobně by to zajímalo, <laughs> jako že přesně kdybych, kdybych, byl ten zápasník, že jako proč jsem se tam vlastně dostal. Jestli to jako bylo z jejich strany, že prostě nakonec řekli, hele, nakonec ho vlastně jako nechcem, nebo tebe nechcem. To je přes, a, nebo, a nebo, jestli to, to, jako, to že... jestli tam jako byla spíš nějaký, jako ne, že jste se nedomovali třeba na penězích, nebo To jde přes jako strašnou spoustu jako lidí, hmm. takže přes Code, Google, to jako srozkotá ten dá, ten dá nějakou informaci, ten potom předá nějakou třeba jinou informaci, takže je to fej, je tam fakt jako velký, je tam hodně lidí, takže já fakt pořádně nevím, jak jsem to se rozkutalo a, ani jako mi to asi víceméně jedno, protože já jsem, já jsem v OKTAGONu spokojený, a, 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 to UFC úplně jako není úplně ten cíl, za, za kterým hmm. se ženu. Jsem... Takže není, není, to ten tvůj jako vrchol kariéry dostat se do UFC? A... Jako vždycky to bylo, kdy, když jsem byl těch 18 nebo 20, tak jsem, tak samozřejmě jsem si říkal, sakra, to UFC je úplně můj hmm. jako sen, chci tam být, ale, a teďka se to, teď, teďka je MMA pop, populární u nás, já jsem tady spokojený, a mám se tady lé, lépe, si myslím, než kdyby šel z, zápasit jako UFC, kde by byl jako hmm. jeden, jeden z mnoha. Jasně. Je tam velká konkurence, nevím anglicky, takže já úplně, asi nejsem úplně ten typ, co by UFC zajímal. No a takže předpokládám, že ani jako tvůj manažer se dnes snaží nějak jako aktivně něco třeba jako dojednávat, že by vy, vyloženě se to jako vyhledávali, že byste kontaktovali sami ty agenty a snažili se, snažilo se tě tam jako protlačit. Myslím, myslím, že ne, no, myslím, že to nedělá. Takže a si, kdyby, kdyby ty přišla tady. ta nabídka, mm -hmm. když říkáš, že se jako vlastně máš v fakt tak dobře, že jsi tady spokojený, Vzal by si, kdyby teď prostě přišla nabídka do UFC? Teď ani, ani nemůžu, protože jsem Game Changeru a Jasně. to máme jako ve smlouvě, že nemůžu ani do UFC. Jinak to je takhle, že ve smlouvě máme, že když se ulazí do UFC, takže můžeme porušit Octagon smlouvu, ale, ale když jsem Game Changeru, tak vlastně, tak vlastně nemůžu do UFC. je to jenom UFC, nebo jsou to další zahraniční organizace? Třeba v tom Rusku, jak jsi byl, jestli to bylo, že si vlastně taky hmm. neporušil vůbec smlouvu a mohl si tam jít hned takhle, nebo si jako přestoupil. Hmm. To jsme střídav, střídavý start. Já jsem se jo. jako doma jako znovu nějaký, jako, jsme se jako dohodli, že mi do Ruska pustí, hmm. ale, ale vím, že jako, kdyby mě byl, třeba, kdyby mě byl třeba, kdyby mě byl třeba do, jako do RFAčka tady jako na české to scéně, pozbyt, no, tak to mi jako nepustí, ale, ale Rusko vzal v pohodě. Takže... Hmm. Hmm. No a, a o... ještě, ještě, aby, aby se z té odpovědi nevyvlíknul, dobře, dejme tomu, že skončí Game Changer prostě, tak mm -hmm. potom přijde nabídka na UFC. Jestli jako by si o tom měl zájem, nebo by si řekl, radši vlastně zůstanu jako tady jeden z těch jako nejlepších OKTAGONu. Záleželo by na, jako na, na, podmínkách. Není, nevím, musel by, jako musel by přijít jako ta, ta nabídka, musel tam se smluvě může být třeba, že, že by mě jako nasazoval jenom na šornoty si hmm. a takhle, a to já nechci. Já, to, je to soupeře jako tři měsíce znát předem a na to se připravit. A hmm. takže jako ta smlouva obsahuje tolik, jako tolik, věcí, které bych si musel dát plusy a minusy dohromady a udělal jsem nějaký závěr, jestli se mi to, jako vyplatí, jestli to je pro mě výhodné nebo není, ale takhle, jako, jako takhle si, kdy, kdy, jako, když, mi řekneš, že bych vzal USC, tak to jako nejde jako jednoznačně, hmm. si to děl, nebo ne. Přemýšlel jsi někdy za tu tvoji kariéru, že by si skončil? A možná trošku narážím na jeden moment, když v roce 2013 až 2015 si měl sérii čtyř proher za sebou. Hmm, hmm. Byl jsi třeba v, ten, v tenhle ten moment blízko nějakému konci? Hmm. Konci asi ne, ale už jsem si říkal, že jsem prostě, špatný, jako jsem prostě špatný a už to asi jako nikomu jako nedotáhnu, že, že, bych jako s tím sportem skončil, to, to, asi bych neudělal už nikdy. Já prostě jako bavím, je to, naplňuje mě to a že bych jako nedělal nic, to si nemůžu vůbec představit, jsem závislý na sportu, takže, takže i kdybych hned tak bych, tak už pořád určitě, určitě jako trénoval s klukama a takhle, takže, o konci kariéry jsem jako nepřemýšlel, akorát jsem si říkal, ty jo, musím udělat nějakou změnu, musím udělat nějakou změnu, jako nějakou razantní, a to bylo právě přesun do, do 7 sedmičky, protože já jsem ty zápasy prohrál hlavně kvůli tomu, že já jsem zapasil předtím v 70 a zazoval jsem třeba z 90 kg, takže tady ta dieta byla tak brutální, že já jsem i během toho zápasu jsem myslel už na ten mecháč, jak si dám, takže, <laughs> <laughs> takže tu si třeba ten zápas z těch, čty, těch, z těch čtyř prohled, si tu, že já, jsem byl, já jsem byl v trianglu a já jsem si říkal, že už se nechce utíkat ani, já, já to prostě odplácám, abych se mohl tak prostě jako rychle najít jako něčeho dobrého, takže jsem to prostě plácnul. Už tam nebyla ta motivace? No, jako neplácnu, já jsem na dokonce jako usnul, takže už tam nebyla jako motivace. A to bylo v tom Rusku nebo? Ne, to bylo tady všechno. To bylo tady. Ještě tady jo. Hmm. A ty jsi úplně začínal s judem, to, to už jsi říkal několikrát, ale mě by zajímalo, jak jsi byl dobrý v tom judu. Ty jsi totiž pak skončil s judem, že tam byla nějaká úprava pravidel, mm -hmm. ale třeba když jsi jezdil na závody, tak jak ti to šlo? Měl si tam nějaké jako ambice do repre, jsi... protože judo je i na olympiádě, že jo? Mm -hmm. Já jsem v judu vždycky jako průměrný, já jsem, mm. já jsem zapasil, jako závodil jsem asi do, nevím, do 14 let třeba, Potom mě to přestalo bavit, protože tam právě jako změnili, změnili ty pravidla, ale byl jsem vždycky jako průměrný. A tady... jaká to byla změna? Co ty, k čemu tam došlo? Nesměl se třeba chytat, chytat za nohy, nesměl se jako dělat ale jako říkal se tomu morotegari, to byl takový jako vždycky oblíbený, oblíbený mm. chvat a ten já jsem vždycky jako na to samotně vyhrával závody a oni to, oni to, zrušili, že se nesměl prostě chytat, chytat za nohy, nesmíl, jako spousta jako pravidel tam jako, jako, jako změnili a ty mi neseděli, stával, stával, se rychle ze, ze, země nahoru, rychleji, takže já jsem byl vždycky spíš ten zemář a, a tady to pravidel... Takže to bylo dál od nějakého jako reálného bojec. No, nebylo ne? to jako s reálným bojem, to nemělo ani hmm. společného. No, já jsem vždycky chtěl, chtěl dělat, nějaký sport, který je tomu reálnému boji nejvíce přiblížený a to mi, dělat, to, to, mi dalo MMA, potom, potom jsem vlastně po 17. na MMA, dělal jsem hmm. ještě zhruba rok, jsem to dělal jako obojí, judo i MMA a potom jsem s tím judem úplně, úplně přestal a dělal, dělal jsem plně MMA. Jsi do toho MMA teďka tak ponařený i jako fanoušek, že koukáš na všechny OKTAGON uh, Octagon turné, pouštíš si třeba UFC, je to tak? Nebo nebo no. to máš vyloženě jako ten sport a práci, že zajímáš se hlavně o sebe, ty děláš ty zápasy a to, jak zápasy v ostatní už je pro tebe jako... Já, se, já, jsem jako hlavně fanoušek Octagonu, takže já se dívám jenom, jenom na Octagon jo. a u se podívám fakt jako, úplně výjimečně, když, když zapasí třeba Procházka nebo McGregor, nebo prostě když je jako fakt nějaký, jako nějaký fakt ten jako velký zápas, to se, to se, jako podívám, mě to nebaví se dívat ze záznamu, takže já se nechce v noci zhůru a dívat se, na, dívat se na zápasy, takže když už vím potom ty výsledky, tak mě to nebaví co záznamu se na to dívat, takže já se dívám vždycky jenom živě a to jako svátečně, pak, když má ten procházka nebo Mně se taky nechce stávat. ale já to vždycky <laughs> dělám tak, že se ráno probudím, nekoukám na žádný sociální sítě. Uh -huh. Stáhnu si ten záznam a pustím si první to. Takže pro mě to je jak živě, uh -huh. akorát nemusím prostě stát, až pak se kouknu přesně na Instagram, že mě to tam hned skáčili uh -huh. všechny ty informace. Uh -huh. Takže takhle to řeším já. Každopádně, Conor McGregor by se měl vracet měl by být zápas s chandlerem. Jak to vidíš? Jak vidíš ten jeho návrat, protože je to po velkém zranění, dlouhou dobu nezápasil. Co si myslíš? Že... Jak u Konora se jako nikdy neví, co, jako neví, co, bude. Teďka se říká, že mám v, jako v, tom Bernaku zápas s někým. No, on tam teďka byl na tom jednom turné, no, tam právě. s pásem. Takže se jako spekuluje, se, že bude zápasy v Bernaku, takže jako u něho nikdo, jako, nikdo nikdo neví, ale určitě bych ho chtěl zase jako vidět. Já jsem jeho jako velký fanoušek, ale si co už jako nebude asi jako, jako dřív, už jako dvojnásobný šampion asi nikdy nebude, ale pořád se jako na jeho zápas rád, rád podívám, protože udělal toho spousta jako hodně pro ten sport a mám hrát. I to zranění se hodně řeší, že jo? Ta zlomená noha. No právě, už v historii jo. Anderson Silva to měl, Weidman měl taky takhle zlomenou hmm. nohu. Hmm. Vlastně ono se vrátit po takovém zranění, nevím o nikom, kdo by se jako vrátil a byl stejný jako předtím, než se mu to stalo, takhle jako zlomená. Hmm. Je to jako no fakt, ne. že pak bylo to vidět na těch jejich výkonů. Jako zrovna u těchto příkladů si myslím, že to bylo vidět hodně, no? že to nebyly mm -hmm. ty stejný bojovníci jako předtím, ale tak ono je to pochopit. Člověk tak. Pak má možná nějakou tu záklopku, že je, se drží prostě. Že... Je... To ani jako možná jako není tím zraněním, to je, když je nějak dlouho. Tou pauzou. Šampion, no. Když je jako někdo dlouho, no. dlouho, ty šampion potom mu jednou prohraje, ta potom už za prohrál pořád, protože už je prostě jako. To, tě, to třeba, je to třeba, že jo? Třeba Star, třeba Tyron Woodley, že jo? měl několik, bylo vlastně něko, několikrát obhajil titul, potom jednou prohrál a už to šlo, už mm. to s ním šlo jako strašně z kopce, Takže... To by to říkal Ondra teďka, jak si měl že jedno pro, jednu prohru a ty mm. si se vrátil zase výhrou, tak mm. právě jakože že hodně lidí. A jako spírali. výhrou a takovou, jako, takovou špatnou. Takže... Ale počítá se, a výhra počítá, to byla. Počítá se, to je jasné, ale, ale jako nebo to úplně, úplně, můj nejlepší výkon, který jsem kdy podal. Mm. A čím to bylo? vidíš jako teďka zpětně, čím to mohlo být způsobený, že to nebyl výkon, se kterým ty by si sám byl spokojený? Hmm, prostě mi to jako nesedlo mi ten zápas, no bylo to, já jsem vždycky, vždy jsem byl zvyklý 5x5, takže já jsem si dokázal více jako, rozlo... jako jinak zase rozložit ty síly, teďka hmm. to bylo 3x5, takže to byl jako větší, jako větší sprint a, a... Možná jsem trošku podcenil soupeře, když já, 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 si to jako myslím, že ne, ale jako někde podvědomě jsem ho, jsem ho mohl, jako mohl, mohl, podcenit a prostě mi to nesedlo asi a, já, já doufám, že jako s to se, jako se ten, zápas o hodně, o hodně líp. A v turnaji je to tak, že finálový kolo by bylo napět? Finálové kolo je napět. To je jako jo, jediný napět, jo. jo. Na pět, jo. Mm -hmm. okay. mm -hmm. Ty jsi říkal, že jsi fanoušek Conora, že A Teď jsme se o tom bavili, jako jak, se, jak se teda vrátí nebo nevrátí. Jak ti připadá on jako osoba? Jestli vloženě jako je ti sympatický i v tom, v tom, jak se třeba chová? Protože pro mě, mě, promiň, promiň, mě, mě jako do, přijde, že on je jako vyloženě jako dobrý sportovec, dobrý zápasník, ale jako osoba mi vyloženě jako nesedí, protože mi přijde, že na mě až jako až moc namachrovaný drsňák. No. Jako záleží, jestli to hraje nebo nehraje. No. Já ho jako neznám osobně, takže to, co ukazují jako kamery a takhle, to já nemůžu vědět, jestli to, jestli fakt jako takové je. Takže jestli mi sedí... Mě vždycky jako seděl jako tím trešolkem, protože mi se to vždycky jako strašně líbilo, jako, jak on, to prostě umí. Hmm. Bavilo mi to, jako ten zápas mě vždycky zajímal o hodně více, když ty, jako ten trešolk tam byl. On byl jako jeden z malých, který to fakt jako uměl jako dobře když, to dělá někdo jiný, tak se mi, to, tak se mi to moc ne, jako nelíbí, ale on je zrovna ten typ, mi to, hmm. ke kterému mi to pasuje a vždycky se mi to líbilo. Ty sám se zmiňoval organizaci nebo jako sport vlastně Bernako, šel bys do toho? nešel bych do toho, protože já mám už, už, už teďka mám jako, mám jako bolavé, bolavé, ruce, takže já se musím na každý zápas, jako na každý trénink vždycky jako typovat. Já mám strašnou, jako strašnou spotřebu tej, tejpy, protože ty ruce jsou jako, jako bolí mě každým úderem, takže tam bych se zranil, přišel bych k, úrazu, možná na konci kariéry, jestli bych si dělal nějaký v za pěkné peníze, to, to, možná, to možná jo, ale, ale teďka v této fázi kariéry určitě ne. A sleduješ to, se díváš na nějaký jako zápas. Neviděl, neviděl, jsem ani jeden zápas. <laughs> uh, co to je zranění? Teď jsi říkal, že, že vlastně každý úder tě bolí. Jak dokážeš vnímat to, když prostě schytáš nějakou ránu? Je ten adrenalin tak vysoký, že to prostě necítíš a pak až třeba druhý den po zápase? A nebo vyloženě prostě jako schytáš jako dělo a řekneš si, tu, a jako to byla rána, že to bolí? <laughs> <laughs> to úplně jako nebolí, ale zamotá se ti třeba v hlavě. Třeba, už jsem říkal toho Brita, že on mi tam dal první nějakou kombinaci a mě se od té doby už se mi prostě motala hlava, ale jako nebylo to. Takže to mě... není vložené, že by si prostě tam jako kulhal, že by tě prostě bolala noha nebo něco nebo ne, obličeji, ne, ne, prostě. to vůbec. Já nevím, Třeba s, Ký, s Petrem Knížetem jako v našem prvním zápase mi tam dal, on mi dal knockdown, a já jsem si přitom páru na. Na jsem si zvr, zvrtnul a úplně jsem si jako přistil tu nohu a v tom zápase jsem to jako, cítil, jsem, že s, tou, že, s tou, nohou jako něco je, ale, ale jenom já jsem to odzapasil a potom jsme přišel jako rošatný a jsem musel si vzít berle a musel jsem jako o berli chodit, hmm. takže v tom zápase to vůbec jako člověk jako necítí tak jako tyhle hmm. jako bolesti. A myslíš si, že tím vlastně, co všechno máš jako za sebou v rámci zápasu a tréninku, že už máš jako třeba posunutý práh bolesti i jako v normálně v osobním životě? Když to řeknu s úsměvem, tak když jdeš doma a ukopneš si malíček von tak řveš nebo tě to nebolí? <totí> Řvu, já, si myslím, že jako práh bolesti mám úplně jako stejný jako, jako každý jiný. <tí> Takže řvu, jako nadávám a, a jako různé nadávky jako dělám, nedávám, jako ale, ale, ale v tom zápase, kdyby mi člověk úsekl jako hlavu, tak to jako, ne, jako necítím snad. Hmm, takže ještě do zápasíš a pak až si toho všimneš. Přesně tak, až, Teď, až v té šatně nebo druhý den to až jako bolí. No, mm. UFC teďka dávalo video vzpomínku, když John Jones zápasil se Sonenem a zlomil si tam palec. A oni tam dávali záběr, to je ještě uh, uh, interview v Oktagonu, mm -hmm. a je tam záběr na tu jeho nohu a on ten palec má úplně jako otočený, fakt je to mm. hrozný záběr. Mm. A do té doby on o tom nevěděl a vlastně si toho nevšiml asi nikdo, protože možná mm. rozočí by to fakt ukončilo, že ten palec tam byl jako v hrozným, hrozném stavu, mm. Mm. Ale, ale je zajímavý, jak to tělo prostě tu bolest v tuhle tu chvíli vůbec necítí, když se to. To je to jako nevnímá, fakt. tam je ten mm. adrenalin, ti diváci a prostě je to jako velký prostě jako mm. zápas a tam necítíš absolutně nic. No. To, to, když jsme se bavili že o tom zranění toho Konrata, ten zlomený kotník nebo ta zlomená holeň, mm. tak to si pamatuju taky nějaký video, když jsem to viděl poprvé, že vlastně tam někdo kopnul přesně, přeseknul si, zlomil si tu nohu, mm. pak si mm. na ní jako stoupnul, že no. furt to ještě necítil. Mm. A pak teprve se vlastně mu podlomila ta noha a on se mm. skácel k zemi. Mm. A že on až do té chvíle vlastně jako nevěděl, že má zlomenou nohu. Takže to je, říkám věřím, jako, že ten adrenalin je fakt příšerně jako vysoký. Zápost, jako necítíš nic, no, takže. Jako tohle zranění je asi to nejhorší, co může být. Jako ta, zroda, ta zlomená holení, to si myslím, že už jako cítit jako člověk asi musí, ale, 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 ale jako je to, je to jako ten prach bolesti v tom zápasu jako posunutý jako hrozně. No. Hmm. Uh, kolik zápasníků, který bojují pod oktagonem, se tím uživí jenom tím bojováním a nemusí dělat vlastně nějakou práci jako mimo? Jako na české scéně no. si myslím, že je pár kluků. No, jako většina. se tím uživej. Přesně tak. Takže se bavíme jako o jednotkách jako do deseti lidí třeba? A myslím, že to tak bude do deseti. Možná už se to jako zlepšilo tím, mm. že, že je to jako Instagram, že když umí jako někdo dělat Instagram, tak mají třeba nějaké spolupráce a takhle. Mm. Ale, ale pořád toho je jako málo. No. Jako, to, jako řekl bych, že deset lidí má jako maximálně deset až patnáct mm. třeba. Co ty a tvoje mediální prezentace, jak na tom pracuješ? Mně přijde, že třeba si zlepšil mluvení, je to mm -hmm. jenom, že jsi se jako rozmluvil z těch rozhovorů, co máš za sebou, nebo si na tom pracoval i nějak aktivně, že si někam jako docházel nebo takhle? Já jsem si jako říkal, že bych, jako, že bych jako třeba s tím koktáním mojím a s tím, jako s tím zadrháváním, že, bych jako někam šel, já jsem, já jsem na to prostě jako strašně, strašně jako línej, já jsem já jsem rád, že z tréninku prostě přijdu domů ale musím si na gauč a nemám asi náladu prostě chodit mezi tréninkama ještě jako někam na jako hmm. nebo někam, takže jsem na to línej. A... Takže se to prostě zlepšilo a tím, jak jako zlepšilo, a zlepšilo, zlepšilo, se to asi prostě těma a že hmm. už jsem prostě jako zvyklý jako na ty kamery a takhle, takže pamatuju si jako na svůj první rozhovor před, jako před kamerama, to mám ještě, je, je to jako ještě jako někde na, na YouTube ten rozhovor. K, kde to bylo? <laughs> bylo to asi, asi 13 let zpátky, ještě úplně v mojem Jo, jako... a to byl nějaký uh, denní sport nebo něco takového? Ne, to bylo úplně jako nějaký, pro nějaký, pro nějaký gym, jako někdo natáčel okay, jako nějaký rozhovor pro ně, jako na, nějaký, na nějaký zápas a bylo to jako trenér mi jako držel mikrofon, to byla tam jedna, jedna kamera, jsem z toho byl úplně jako vystresovaný, že jsem nevydal skoro ani jako hlásku, takže když ho porovnám jako teďka a předtím, tak je to jako jako rozdíl. No. I jako, a proto to není úplně jako super, takže… <laughs> a ty, si jsi zmiňoval to koktání, ty jsi dřív nějak jako hodně koktal, nebo že teď mi to nepřijde, tak mm -hmm. nevím, jestli si mm -hmm. to měl dřív třeba jako v dětství. Ne, ne jako úplně koktám, se spíš jako zadrhávám, no, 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 takže, ale jako vždycky jsem jako celé dětství jsem prostě koktal. takže mm. jako, jako smáli jsem jako ve škole vždycky, jako když jsem třeba četl nebo takhle, tak dě, jako děti se prostě smály, já jsem se tomu smál taky, protože to je prostě jako vtipné, takže nebral jsem si to jako, ní, jako nějak vždycky jako nějak, jako k tělu. Ale, ale chtěl bych to prostě nemít, no. jako, bylo by to fajn jako, jako a se. Uh, no, já právě jsem viděl, že ty si byl tváří Oktagon měl takový ten projekt. Myslím si, mm -hmm. že to bylo s Rexonou jako proti šikaně. Tak jsem si myslel, jestli si s tím neměl nějaký zkušenosti. Ty jsi teda říkal, že ne, že jsi mm -hmm. nebyl nikdy šikanovaný, mm -hmm. a že to možná bylo díky tomu, že už tu dobu si dělal to judo, mm -hmm. že vlastně si měl nějaký respekt ve třídě díky tomu. Že možná by si byl jinak nějakou jako obětí. No, no já, jsem, já si myslím, že já jsem byl takový, jako, takový tichý. Tichý je prostě člověk, který prostě jako koktal, a, a takže si myslím, že bych mohl, bych mohl být terčem šikany, mm. ale ti chudí spolužáci prostě věděli, že já jsem dělal judo, že bych se jako ubránil, takže já jsem se jako práce, jsem se vždycky si jako uměl, takže bych si jako to nenechal líbit, jako nenechal mm. bych si jako někým šikanovat. <laughs> a to, to, napadlo tátu, že tě dá na judo? Mm -hmm. no a, to hlavně taťku, no. a měl k tomu nějaký on vztah? Jako, že třeba sám někdy dělal bojový sport? Ne, nikdy v životě. Nikdy? ne, mm. ne, ne, nikdy. On mi to vždycky, jako mi to učil, vždycky jako v pokojičku jsme vždycky bráchu. Jako, <laughs> to ráko, mě nakoukám, <laughs> jsme jako vždycky jsme jako ještě jako přečistili domů z tréninku, on mi tam, tam, ještě ukazoval jako nějaké věci, co jako zlepší a tak dále, jako nikdy, nikdy, to nedělal. Takže... <laughs> a, a proč zrovna judo? Ptal se za někdy, jako proč, to, proč to bylo zrovna judo? Proč ne karate, kickbox, box, cokoliv jiného? Mm, tak já pocházím z Karviny, tam, tam toho moc jako není. Myslím, že karate a, a, a kickbox tam ještě vlastně jako možná jsou, ale bylo tam toho strašně málo. a roz, Rozhodl jsem se mi na Judo, na, na abych nedostal údery na hlavu, protože v kickboxu nebo v, v, v boxu tam, tam člověk dostal údery na hlavu, takže chtěl něco kde ty údery nedostávám a vždycky zako zastával, zako mi, vždycky si jako říkal, že, že, ten, co umí se prát na zemi, vždycky porazí toho, co, co je v postoji. A tak hmm. jsem to vždycky měl taky od té doby, jako vlastně stejný názor, no, že když člověk Umí, umí jenom postoj a neumí absolutně nic na zemi, tak vždycky vyhraje ten, hmm. co, je, co umí se prát na zemi, protože ten boj se vždycky přenese na zem. Takže je si, pravda, ty, si ty rány do hlavy teďka vynahrazuješ v MMA. Přesně, <laughs> Tam jich člověk dostává dost. Uh, použil jsi někdy to, co umíš z bojových sportů v reálném životě? třeba, že jsi se dostal do konfliktu, nebo jsi se někoho zastal, že jsi viděl, že na ulici někdo je napadený, nebo někdo z tvojich známých. Použil si to někdy mimo gym? já jsem se na ulici nikdy, nikdy jsem se nepral. Nikdy. Ani nikdo na tebe neskoušel v hospodě nebo ve třídě, že si ho tam musel hodit nějakým turistickým hodem. <laughs> Učitele třeba. <laughs> <laughs> ne, tak dělal jsem třeba jako na dveřích nebo takové jako vyhazovače, tak, že jsem třeba někoho vzal a vyhodil jsem ho, nevím, tak takhle jsem mu prostě jako pomohl tomu, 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 jako, tomu jako neříkám, jako rva, jako a, ale jako nikdy jsem se prostě jako nikdy jsem nikomu nedal úder, nikdy jsem nikoho nezhodil jako na zem, na, jako na ulici, takže nikdy jsem jako nikdy jsem neměl tu příležitost ani jako to udělat. No. A nebylo, co se v občas děje jako MMA zápasníkům, kteří jsou už nějak známí, že v klubu třeba je někdo opilej a Zkouší si na ně udělat jméno, nebo prostě. To jsem slyšel od několika MMA zápasníků, že to zažili, že za nimi někdo přišel, ale ty jdeme MMA, MMA zápasník, tak se mm -hmm. ukáž. Že tě chtějí vyzkoušet si <laughs> <můži> proti jednomu. <laughs> třeba. Nikdy se mi to nestalo. Já jako moc do, jako do klubu nechodím, mm. já jsem v klubu jako parka pár za rok, vždycky jako většinou po zápase nebo takhle, ale nikdy se mi to nestalo. No. Jako Většina lidí mě jako, jako zná, takže takže asi, takové, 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 takové. asi by si to neriskovali to, myslím. Po, pokud tam jdeš po zápase s těma modřinama a se tak myslím si, že to je, je jasný, jako jasná, jasná, jasná a nápis, co si zač. Tak ono, ty jsi i jako docela známý, máš do sledujících na Instagramu, ale celkově se to tak bere, že vlastně nejznámější určitě MMA zápasník u nás, té jako český scény, tady OKTAGON, tak je Karol z <tějí> Čím si myslíš, že to je, že je tady prostě jenom jeden ten karos, co se týče té tý známosti, že ty další zápasníci nedokážou tak proniknout do toho veřejného prostoru. Ty máš nějak to svý jméno, máš svoji barvu, prostě mm -hmm. růžový mm -hmm. pan panter, uh, nějak si jako ikonický, ale spousta těch zápasníků mi přijde, že tak jako zapadne, že nejsou mm -hmm. ničím jako zajímavý a ten karos ten je úplně někde jinde. Píše se jako Baváru, jasně, tam jsou nějaký ty jako úlety, co lidi zajímají. Čím to je, že ty zápasníci se nedokážou tak zpropagovat? Vím, že OKTAGON tohle... se do toho snaží tlačit, Ondra Novotný, hmm. že vždycky ty příběhy vymejší hmm. a takhle, a že oni sami? Tak to já bych byl takový jako, jako, jako nenapadný, že jo, protože já jsem si dal tu růžovou barvu, abych byl aspoň jako trošku, trošku vidět, což si myslím, že mi pomohlo a pomohlo hmm. mi to hodně, protože jsem jako jediný na tady v tom jako rybníčku československém, co má růžovou hlavu, takže jsem odlišný trošku a být odlišně jako vždycky tomu pomůže. No, takže člověk si jako vždycky musí najít ně, něco, čím bude, čím bude výjimečný. No, ten Carlos je prostě umí to od, otevře od, pusu a takže umí mluvit tak, že člověka prostě zajímá, zajímá, zajímá co říká. No, a dělá, dělá, to prostě dobře a, a, je prostě vidět. No. Umí, umí, s tím, umí s tím, umí s tím mediam, mediam pracovat a nevím, kde se to naučil. No, má, to, má to prostě v sobě. Já si myslím, že to jako hodně dělají ty kontroverze, že, jo? že to, hmm. že vlastně o něm píšou v bulváru, tak to je ten důvod pravděpodobně, proč ho znají jako i, nevím, moje máma, moje babička hmm. a tak dále, protože hmm. prostě to někdy jako viděj hmm. a teď jde o to, jestli vlastně jako o takovou dopozornost, že, že o tebe píšou v blesku nebo v aha, jako hmm. no člověk no to abych stojí, to, no. No to já bych určitě jako, ne, jako, ne, jako, ne, jako nestal hmm. bych o to, abych, abych jako řešil tam jako nějakou aferu, že jako s Rikou a tohle z toho. <laughs> to bych jako určitě jako tohle, tohle to bych jako určitě nechtěl tohle to řešit, ale samozřejmě mluvit jako Carlos, to bych, to bych jako chtěl. Mm -hmm. Tak u něj to je, že jo, u něj jsou ty kauzy, jako, se stýře, jako ty peníze, že jo, jako za co utrácí jeho mm -hmm. jeho dům, zvířata, mm -hmm. ať už mm -hmm. nevěra a všechno možný, že tak tam to prostě přesně pak je pro tu širokou veřejnost, takže mm -hmm. pokud podle mě jako Ondra Novotný nezačne vytvářet nějaký takovýhle jako všem zápasníkům, tak, tak to bude těžké je tam dostat mezi tu širokou veřejnost. Snad nebudou fotky tebe s Rikou někde. On Ondra, ale musíme, musíme to domluvit, prostě Rika už je domluvená. Já to už, už určitě jako tohle mluvím, jako, ře, jako řešit nechtěl, jsem rád, že mám prostě pohodovej, pohodovej klidný život jako s přítelkyní a s, a s cérou, takže nechtěl bych řešit jako to, co Carlos. Ne, Jak ty to máš třeba s penězma? Carlos často říká, že vlastně na sebe vytváří takový tlak, že utratí všechno to, co vydělá, a pak mm -hmm. potřebuje další zápas, aby vlastně měl peníze na to, aby všechno zaplatil. Jsi spíš jako rozumnější v těch financích, že jak investuješ, šetříš si? To, to jsem úplně opak, právě jako co Carlos. No, nechápu vůbec, jak někdo takové, jak, jak, <laughs> jak takový, jako, jako takhle může jako žít, že utratí jako všechno, potom vlastně se stresovat a vyměl další zápas nevím, prostě jako teďka by byl měl, jako odpadl zápas, tak by byl jako smutný, ale, ale mám prostě jako nějaké rezervy a snažím se jako investovat a tohle, to, takže, takže učit jako než život vyplatí výplatě, A vždycky tak, jsem byl jako vždycky jako malička, to byl, byl jsem spoři, spořivej, neutrácel jsem prostě jako za kraviny, abych si koupil, nevím, jaké prostě, prostě kraviny, prostě ne, jako neutrácím za kraviny. A za co teda utrácíš, když už za něco utracíš, co je třeba tvoje, tvoje záliba a do čeho investuješ, když jsi teda říkal, že máš i zainvestováno? Mm, tak utrácím, nevím, třeba na, na, dovolenou, třeba jedeme s rodinou nebo takové po zápase, tak určitě plánujeme nějakou, nějakou, nějakou dovču, takže to ještě za co utrácím. Třeba vůbec. auto. Je to jako něco, co je vlastně jako… Právě, no, že vůbec ne, jako nejsem na auta, pro hmm. mě je důležité, že se dostanu z bodu A do bodu B, jo takže já mám, já mám sponsorské auto, mám, mám Bavoráka z 2010, takže, mm. takže si, jako, stač, jako stačí mm. mi to. Teďka budeme mít, čekáme jako druhé dítě, takže budu, budu, muset řešit jako nějaké větší, ale není to jako z důvodu toho, že mi nestačí tohle to, jenže, postoji, jenže potřebu, budu potřebovat prostě jako větší auto. Takže hlavně, ať to je prostě praktické, a plasat auta, tohle si věc, mě to vůbec jako nezajímá tady to vůbec. <laughs> a co ty investice? Investice, tak něco, jako něco zainvestováno mám, kupu si ETF, mám něco v Bitcoinu, hmm. a, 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 tak no, prostě hmm. jako nic jako v nějakou, nějakou special jako, radu tady nemám, mám prostě SMP si kupuju, hmm. a, nějaké, nějaké jednotlivé jako nějaké kousky tam mám, ale, ale jako nic Máš třeba jakská... nějaké jako jednotlivé akcie, že jsi si, si řekl, ale chci si koupit, nevím, Apple prostě? Hmm. Mám je, máme Apple právě, hmm. Google mám, Microsoft mám, co tam, co tam, Jo. Už nevím, co to mám. <laughs> jako, prostě nějak, jako, jako nějaké... nějaká, nějaká, jako klasika toho, co, čemu prostě věříš. No a... přesně, jako nějaké hmm. prostě jako velké firmy, nejsou to jakože mám tam třeba Palantir, nebo takhle, taky jako hmm. nějakou takovou spekulativní a toho málo, jako maličko, nebo mám třeba Ethereum, to taky jako tomu jako třeba nevěřím, mám tam taky jako, jako maličko, ale prostě mám, mám, mám Bitcoin, ty ETF jsou jako takové jako moje největší. Jako to. Hmm. Takže to je prostě tak, že jako Což to mi diversifikovaný, jakože když jedno něco no, se jako utrhne, ne, tak bude. Přesně, tak to bude správný. Uh, obecně se jako říká, že většinou na tu vrcholovou úroveň, na ty nejlepší příčky se nedostanou takový ty lidi, kteří třeba na to nemají tu hlavu, ten ty bojový sporty a takhle. A zažil ty si vložení někoho, kdo byl třeba jako vložení jako zlý člověk, že jako že to na mě jako bylo vidět, že, že, už se jako dostal třeba na ten vrchol těm a byl to vložně jako zl zlý člověk, že, že nad tím jako nepřemýšlel jenom jako nad sportem, ale vložně se tam šel jako vybít. Jak ty to máš s nějakýma návykovými látkama, typu alkohol, marihuana, kratom? No kratom jsem si dal právě jako před, před dnešním natáčením, mm. z toho jsem se pozrácel, takže jsem prostě jako závislý na sociálních sítích a přiznám si to, vím, vím, jako vím to. Pak tam jsou další zápasy, zápas slepého s druhým, který slepý není, ale v oba budou mít zavázaný oči. Vidíš ty tam nějakou hranici, co už by tobě připadalo moc? Mám radši prostě vlastně plnou arenu a když slyším kaže každý prostě úder, když lidi. Zažil jsi někdy, že by něco uniklo z toho kempu, že by tam byl někdo, kdo by jako vynášel informace, nebo že by se něco dostal ven?